365, tomu ver, tomu ver. 29.3.2012, jo. Hneď na začiatku predstavím svojho felu, kohože dnes nahrajem ma kapelu. Je to mladý Vist a ten teraz zistí, že budeme si kamarát dávať dvojičky. Tak bratu, poď sem, vem si sluchatka, postav sa do budy, bude to parádka. Otázočka malá, jak si sa mal dnes, máš na to 4 bary, tak žiaden stres. Jak jsem se měl dneska co víc povídat, nic jinýho než si tenhle den užívat nemůžu, protože si vždycky pomůžu tím, že tady ten den maximálně zaspím. Málo kedy dávam do show dialog, ale zmena je život a tak to byť má. Netreba ma furt dávať monolog, to je čiste vy ste bavíte. A táto hra, ještě že by mě tahle hra nebavila, to bych ze sebe dělal akorát debila, protože freestyle to je pro nás to pravý, protože my jsme ty reprácky děti hraví. vo štvrtok je večer červ, tak sa ťa pýtam, či tam dneska pôjdeš dať freestyle. Ja sa ti, bratu, na oplátku priznám, že vyhrala liga a moja izba. Do červa nepůjdu, protože mám školu, kdyby škola nebyla, šla by moje práce dolů. A jak už jsem jednou říkal, bez práce nejsou koláče, raní ptáče prostě dál doskáče. Po strihačke v repu si rád oddychnem, sice neviem prečo mi volali z vorku, keď mám dovolenku, tak to radšej vytipnem. Čo by si robil ty, brácho, nebol by si v šoku? Na práci nasrat, tak co bych v tuhle dobu dělal, kdybych v práci seděl a jenom tam makal, klikal čudlíky a jenom se tam tak flákal, to bych radši doma v pohodě chrápal. Priznám sa, že ma iste bude baviť dnešný deň, aj keď už nie je tak slnečný diel. Ja sa ťa pýtam, jak si včera dopadol, kalil si ďalej, alebo si doma odpadol? Doma jsem odpadnul, dál už to nešlo, co by teďka ze mě asi tak zešlo, protože ze včerejška musím bejt pryč, ze včerejška bych na sebe radši vzal bič. Tak to je super, som rád, že si sa stavil, že som sa s tebou perfektne bavil. Ešte nakoniec pozdrav tvojich felas, nech ti to vyjde, jak ti to vyšlo včera. Poslední větou já zdravím svoje známí, moji známí jsou totiž pro mě to praví, bez kamarádů by nebyla zábava a co bych pak dělal od rána do rána. A ja tie sa, bratu, lúčim, letím zase hore kúkať fotbal, boskať ženu a váľať hrozné, maj sa pekne, Vistík je fakt borec a moje posledné slovo je dnes konec. Takže sa lúči tvoj Bohuško, a to boli dvojičky s Vistíkom pre vás. Majte sa krásne a zajtra počúvajte ďalší vstup odo mňa. Ahoj. A budeme kúkať fotbal.